Krásný dobrý den, vážení přátelé. Vítám vás opět u sledování našeho vysílání. Dnes tady máme milého hosta, Helenu Houdovou, a budeme si povídat o transformaci a vědomé moudrosti. Krásný dobrý den, ahoj Heleno, vítám tě u nás. Ahoj, ahoj všichni. Jsem šťastná, že tu můžu být, děkuju za pozvání. Já mám velkou radost z toho, že v rámci synchronicit i mých odbloků se najednou k nám začaly dostávat hosté, které jsem již dávno chtěla pozvat, a najednou sami od sebe se k nám tedy nakontaktovali, tak mám velkou radost a zdravím tě do USA. Jaké tam máte počasí, kolik je hodin? 11 dopoledne a počasí svítí sluníčko, ale zima. Já žiju na Bali, takže pro mě cokoliv, co je pod 20 stupňů, už vyžaduje zimní bundu. A tak si zvykám. Tak to je parádní. Já jenom řeknu pro naše diváky, že v tuto chvíli, kdy natáčíme, tak tady je 5 hodin odpoledne, takže máme ideální časový rozdíl, že nikdo nemusí být ospalý nebo stávat brzo ráno. A i to je synchronicita harmonického natáčení. Takže pojďme si říct, jak se v tuto chvíli cítíš a jak cítíš třeba ty aktuální energie a co pak se nám to tady děje teď na planetě. Vnímáš taky, jak se nám zesílila ta transformace všem? Já jsem neskutečně šťastná, že už je to tu. Já jsem celý život žila v očekávání tohohle momentu a jsem v obrovské vděčnosti. Celý život jsem měla pocit, že jsem se narodila kvůli nějaký změně, že mám něco změnit. A v podstatě se mi to zobrazovalo v takovém té záchranářce, jo? Že jsem chtěla zachránit celý svět a děti a měla jsem charitu a hlavně teda sebe, že jo? To víme. A teď mi to všechno dává smysl, že ano, bylo to součástí mýho volání, mý podstaty, toho daru, s který jsem sem přišla, mise mojí duše, jo, že jsem se inkarnovala zrovna teď, takže pro mě tahle ta transformace je neskutečnou úlevou, že se to děje, že jsem nebyla blázen celou tu dobu. A to, co se děje, ty momentální energie, no, já myslím, že už bylo na čase, protože opravdu já od malička jsem cítila, jak si ničíme to doma, jak si ničíme planetu Zemi, jak ničíme zvířata, jak ničíme jeden druhýho, protože my jsme planeta Země, že? A já jsem tak šťastná, že už je to tady, tohleto probuzení do toho momentu, že musíme udělat změnu. Musíme udělat změnu a musíme, máme na výběr, nemusíme, ale máme na výběr vytvořit nový svět, který bude založený na lásce a ne na strachu. Já už ho mám vytvořený, já už žiju v krásné bublině na Bali a v další bublině vědomých bytostí, tisíce bytostí, s kterýma spolu tvořím online. A je to opravdu požehnání. Opravdu požehnání, díky Bohu za to. A cítím, jak se to zvyšuje. Tam, já když jsem mluvila s Karlem Janečkem, tak mluvil o nějakých číslech, že to má být 8% nebo kolik lidstva, když bude vibrovat vyšší vibrace, bude prostě probuzený, když bude svítit, tak že vlastně se tím mění už celý vědomí lidstva. A já cítím, jak jsme to číslo překročili. Cítím, že jsme tam a cítím to už pár měsíců a měla jsem jeden moment, kdy jsem, normálně jsem cítila, teď se to stalo. Je to pár měsíců, já mám husinu, jak to říkám. A bylo mám taky husinu všude. Bylo to tak nádherný. A bylo to tak, bože. No, takže já mám radost, já opravdu. Pro mě osobně je trošku takový jako balans, taková hra, balans. Musím vystoupit vždycky z té bubliny, rozhlídnout se a pocítit ty energie, které jsou mimo tu bublinu, protože já tam opravdu nejsem a vlastně ustát to, jo, ustát to, což, ale zase, já ti třeba dám konkrétní případ. Já jsem v červnu letěla do Čech a teď já jsem normálně se složila v Amsterdamu na letišti, tam jsem seděla
slíkla jsem zase masku, hodila jsem ji na zem a jenom jsem plakala, jenom mi prostě tekly slzy, protože já jsem jenom cítila, jak ty roboti chodí okolo sebe, teď mají ještě o další vrstvu, o další masku nasazenou víc. A teď tam chodila, já jsem tam jenom seděla a plakala jsem a plakala jsem a nechávala jsem ty emoce jít. A protože jsem cítila, jak je to potřeba, jak je potřeba prostě propojit se zpátky s tím lidstvem, sama se sebou, ale zároveň s těma ostatníma bytostma, že jsme jedno a že to oddělování úmyslný, který teď probíhá z toho systému, tak je potřeba dovolit si to cítit za prvý skrz ty slzy a za druhý překodovat to tím, že já jsem tady a jsem člověk a cítím a ty si to můžeš dovolit taky. Takže jsem trošku překodovávala na amsterdamském letišti a tu situaci a musím říct, že třeba s tou maskou jsem letěla přes Singapur a tam jsme vystoupili, opravdu nás jako drželi, aby byli rozestupy, teď všichni na sobě měli ty chábity. Já masku nenosím, takže ji nosím maximálně takhle dolů. Já asi 20krát, 30krát za mnou někdo přišel, že si ji musím nasadit, tak jsem si vždycky nasadila, pak jsem to nemohla dýchat, tak jsem si to sundal. Bylo to pořád, prostě buzerace. A teď jsem letěla z Bali do Ameriky, 40-hodinová cesta. A zase jsem, většinou jsem ji teda neměla, ale měla jsem, když jsme nastupili třeba do letadla, tak jsem měla tady, ani jednou mi nikdo nic neřekl. Takže lidi už jsou unavený, jednak teda, a jinak to vědomí opravdu stoupá. A byla to úplně v lehkosti ta cesta, nějaký papíry chtěl vidět jenom v Indonésii a na přestupu ani ne, v Americe taky ne. Takže cítím, jak se to mění, cítím, jak se opravdu probouzíme do toho, že tady ta temnota začala vystupovat na světlo a jenom tak my ji můžeme vidět, jenom tak my ji můžeme transformovat, jenom tak my si můžeme vybrat, jestli ji zase potlačíme jako lidstvo, nebo jestli ji přivítáme a pomůžeme jí cokoliv ona chce, že jo. No. Nádherný. Jinak pro naše diváky, my jsme tady cítili, že ten bod obratu byl skutečně ten slunovrat zimní kolem 21. prosince. Nebylo to vysvětlitelné, protože ty restrikce byly velice tvrdé v té době, ale my jsme cítili ten obrat, jako kdyby zafoukal ten vítr a změnil vlastně ten kurz a začal foukat čerstvý vítr z hor, takzvaně. Tak to je super. Já bych se ráda vrátila ještě k tomu, jak jsi říkala, že jsi dříve byla, že jsi sem přišla jako to hvězdné semínko, samozřejmě jako my, tady v příznacích transformace, jako to indigové dítě, které chtělo změnit ten svět. A jak jsi pracovala tady s touto energií, aby tě to nevyčerpalo, protože přeci jenom změnit celý svět je docela náročný úkol. Mě to vyčerpalo. Mě to rozsekalo na kusy. Ale díky za to, protože jsem se pak mohla vytvořit tak, jak jsem chtěla. Ale musím říct, že teda občas ještě teď si říkám, tyve, co jsem si to tenhle čas, jak je, proč? Jako, proč do toho lezu furt? Já si to pamatuju i z minulých životů, že mám a vždycky jakýhle nějaký tendence, že jo, ale tak tohle je evidentně jeden z nejintenzivnějších. Já si myslím, že je to největší transformace, kromě možná pádu zničení Atlantidy a Lemurie, tak tohle je jedna z těch největších transformací vůbec lidstva a ano, jsem šťastná, že jsem tady v té hmotě a že můžu tvořit nový svět. A zároveň si říkám, ty už toho nelez. A protože je to pro mě hodně intenzivní. Ale ještě, jak jsi se ptala na to utrpení, tak já jsem to ještě měla tak, že vlastně v dětství jsem byla zneužitá, takže já jsem žila celý život jakoby v response traumatický reakci. Jo, celý můj život v podstatě byl traumatická reakce. Až poslední 2 roky
si dovoluju léčit a vystupovat z toho nebezpečí, z toho, jo, že v těle není bezpečí. Takže i to vlastně sdílím v mých programech, protože to vrátit se do těla je první krok k tomu, jo, a dovolit si cítit bezpečí v těle. To bylo pro mě obrovský, obrovský, jo, já. Ještě teď mám jakoby momenty občas, kdy prostě vím, že jsem odpojená a mě je tam samozřejmě dobře, protože to znám. To je, i když je to nebezpečí, tak je to v podstatě ten, tak je to bezpečný, protože to znám. A já jsem říkala ještě před rokem, já jsem jako miminko, já vlastně vůbec s tím tělem jsem nebyla jsem s ním předtím v kontaktu. Ty jsi hvězdná duše, taková ta lemuriánská kněžka, zářící vílý bytost v podstatě nebo andělská. To my elfové, jako jsem já, takovej lesní elfíček, tak my s tím tělem to máme jednodušší, jako jo, ale samozřejmě moje startovací podmínky nebyly tak těžké, protože já jsem teda toto nezažila. Ale zajímavé je, že zneužívání dětí nebo jiných lidí je nejenom fyzické, ale i emoční. A tady už se dostáváme, že to v podstatě zažívá každý člověk, protože většina lidstva není napojená na zdroj své energie, a proto si musí dotovat energii z ostatních. A zažila jsi tohle také ve svém životě, nebo pokouší se o to někdy lidé, třeba nemyslím z tvého okolí, protože je mi jasný, že takový lidi už ve svém okolí nemáš, ale myslím třeba při náhodném setkání, že musíš si říkat, a na tohle už ti neskočím. Jo, to víš, že se mi to děje, ale to i o čem mluvíš, tak vlastně myslím, že je to propojený s tím potlačování dětí, že jo? Že my máme představu, nebo aspoň v tom jsem vyrostla já už vychovávám své děti trošku jinak, ale že jo, že ty rodiče musí to dítě vytvořit, aby bylo lepší. Jo, že vlastně nejsou narozený, a oni vlastně už jsou narozený perfektní, oni přišli s misí svojí duše a naším úkolem je dát jim bezpečí, aby to mohli rozvíjet, aby mohli zjišťovat ty svoje dary, aby mohli zjišťovat, co je nejvíc baví a cítit radost a lásku. A já vyrostla v pravém opaku, že jo, kdy to potlačení bylo obrovský a nejenom potlačení těch negativních emocí, jako je vztek. Já jsem se třeba, jo, já nevím, jestli si to ty prožila, ale takže jo, v holčičkách velký potlačení. Holky se nevztekají, jakože kluci nepláčou. Že? Ale byly to i ty emoce pozitivní. Třeba když jsem začala tančit a začala jsem skákat, tak jsem slyšela, nepředváděj se nebo chovej se normálně. A to je taky trauma. My si myslíme, že trauma jsou jenom velké věci, jako ztráta blízkého člověka, nehody, zneužití, ale ono to je pro dítě, který se nově narodilo a vlastně nový, tak jakýkoliv potlačení, vyjádření sama sebe je trauma. A straumatizovaný, jsme v podstatě lidstvo, který je straumatizovaný tím, že jsme potlačený a nepropojený sami se sebou a pak musíme dělat tadyhle tu vnitřní práci a transformaci, aby jsme se aspoň napojili trošku na ten svůj zdroj a na to svoje světlo. Takže s tímhle mám velikou zkušenost. A jsem šťastná, že jsem pochopila, že já jsem na sobě pracovala od puberty, já jsem měla veliký deprese, ale až teď vlastně poslední 3 roky pracuji i se svým tělem a to jsem dřív nepracovala. To jsem měla techniky, které byly založeny na mentálním věcech a věci okolo těla, ale teď s tím tělem pracuji a je to neuvěřitelná změna. Takže opravdu dovoluju tomu tělu, aby ze sebe vytřáslo, vykřičelo, vyzvracelo, no, vykrkalo. Můžu pokračovat, ale to už se pak dostaneme opravdu do hloubky. Vykrvácelo všechno to, co opravdu neslouží na té buněční úrovni, na té materiální úrovni. A mě to pomáhá v tom uvědomění si, že můžu tvořit jako ta materia, jako ten Matrix, jako to moje tělo, kterým jsem v té hmotě. No.
Tak jo, pojďme si blíže povídat tedy tady o tomto tématu, protože já to vnímám jako alfa omega života. Je totiž tady hodně lidí, kteří se vymísťují do vysokých spirituálních výšin, ale přitom jejich tělo zmírá. A je to možná právě z těchto důvodů, že tam mají traumata, ale já jsem se tě chtěla zeptat, ten tvůj vlastně to hlavní téma, který je nosný, ty názvy těch tvých seminářů jsou vědomá sexualita, ale ono to vlastně není o sexualitě tak, jak ji známe. Tak o čem to přesně je? No, je to o té hybné síle vůbec života. Že jo? Je to o té kreativitě, je to o tom, že pokud já jsem v souladu se svojí sexualitou a sexuální silou, tak jsem v souladu s životem. Jsem v souladu sama se sebou. A my jsme tak dlouho, tisíce let, vědomě odpojovány od tyhle síly, protože když na ní nejsme napojeni, tak jsme lehče manipulovatelní, tak se dáme kontrolovat. A v momentě, kdy se na tuhle sílu napojíme zpátky, protože je to možný, i když třeba nic, jo, já si pamatuju, já jsem byla v bodě, kdy jsem vůbec necítila potěšení, nebo jsem necítila vzrušení. To, že bym pracovala s nějakou sexuální energií, opravdu nebylo na pořadu dne. Tak byla jsem v tom bodě a změnila jsem to. Věděla jsem, že mně se stala taková zajímavá věc vlastně po tom traumatu s mým ex-manželem, kdy jsem zjistila, že žije úplně jiný život a je hluboce v sexuální závislosti a v závislosti v alkoholismu. Tak já jsem začala slyšet slovo posvátný. Angličtině sacred, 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 pořád jsem slyšela sacred, já jsem říkala, to jsem se zbláznila, tady slyším prostě hlasy. A pak mi přišlo, pak přišlo další jako level, přišla sexualita. Bylo to díky krystalům, lemurským krystalům, který jsem tenkrát dostala jako dárek. A sacred sexuality. A já říkala, to je fakt strašné. Vygooglovala jsem to a zjistila jsem, vyběhla mi Lemurie, vyběhla mi právě tyhle ty informace a já jsem se na to napojila a začala jsem si downloadovat svoje životy z Lemurie a vlastně čistotu té energie, která v podstatě je zdrojem. To není nic jiného než propojení se zdrojem, jak Matky Země, tak zdroje, které máme na všude v té jednotě. A pro mě to bylo úplně, tam jsem se vrátila do té mise mojí duše, tam jsem pochopila, aha, takže vlastně mojí misí je přinést vědomí o posvátnosti našich těl, našeho vzrušení, naší životní energie zpátky sem na planetu Zemi do téhle doby. Akorát, že tohle bylo 9 let dozadu, takže to nebylo úplně jako jednoduchý se s tím srovnat. No a ty jsi se mě ptala, že to je daleko víc. Ona vlastně, tahle energie je součástí všeho. Všeho tvoření. Ať už je to tvoření myšlenek, ať už je to tvoření projektu, ať už je to tvoření nového života, ať už je to tvoření jaký jsem rodič, ať už je to tvoření, jaký jsem partner, nebo obrovský taky čas, a to je moje téma, to vím, že vlastně v tom všem, tohle je moje téma, je léčení skrze sexuální energii. A my v momentě, kdy si uvědomíme, že my máme sílu vyléčit sami sebe, tak přestáváme být závislí na těch autoritách zvenčí. Přestáváme být, když vlastně jsem propojená s tou svojí sexuální energií, tak můžu prožívat, můžu manifestovat, můžu v těle prožívat transcendentální zážitky, které mě pomáhají s tou mojí transformací, které mě vedou, které mě dávají další kroky, co dál a podporuju vlastně v tvorbě. Já jsem tvořitelka své reality, protože pracuji se svojí sexuální energií. A myslím si, že to je takový, to je vlastně základ života, který nám byl vzaný úmyslně, aby jsme zůstali v otroctví.
Je to hodně zajímavý. Já vnímám to spíš tak, že je to cyklický a že lidé padli na úroveň vědomí v rámci toho cyklu, toho oběhu vlastně té galaxie a celého toho klokotu. A teprve teď získáváme morální kvality a úroveň vědomí, která povoluje otvírat se těmto učením. A samozřejmě nějakých 20-15 let zpátky jsme tady viděli i nějaké zneužití těchto věcí. Vy třeba teď v České republice je nový třídílný seriál o Guru Jára, to se tady skloňuje na všech úrovních a tam skutečně docházelo ke zneužívání lidí, kteří byli vlastně okouzleni tím guruem. A takže abychom to právě správně vysvětlili, že to, s čím ty pracuješ, to je vlastně ta vědomá sexuální energie. Skoro by se dalo říct, že to je vědomá tvořivá energie. Je to magie, jako je celý život. Magie je tvorba, prostě práce s energií. A já jsem tady našla jeden krásný obrázek právě z tvého Instagramu. Můžeme ho ukázat divákům, kde se mi právě moc líbí ta esence té Lemurie. A jak ty definuješ vlastně to období lidstva, kdy byla ta lemuriánská doba? Protože my všichni tady máme tak trošku vnitřně v sobě tu Atlantidu, to se tady skloňuje, ale ta Lemurie, ačkoliv o ní víme, že byla, tak nevíme vlastně, o co tam šlo jako principiálně, jak ta společnost tam vypadala, nebo měla si nějaké vize a věmy? Jo, já jsem Lemurie moje doma a já se s nima napojuju, protože oni jsou pořád, vlastně když Lemurie padla, tak my jsme uměli jako duše přežít, jo. Bez těla, ale uměli jsme přežít, takže Lemurie stále existuje v rámci krystalické země, centra krystalické země. A já když tam jdu, tak je mi hrozně těžko se vrátit. Je to jasné. Protože já jsem doma a mám tam obrovskou podporu. Mám tam obrovskou podporu. A to nejvíc, co si pamatuju z Lemurie, tak je právě moment, kdy jsem si prožila. Já jsem byla, jak jsi řekla, to se krásně na to nacítila jako knižka Posvátné sexuality. I když tenkrát posvátný se nemuselo říkat, protože to prostě bylo ve vědomí. Když si představíš, že seš v koloseu lidí, který pracují se svojí sexuální energií, mají prostě, cítí vzrušení, dejme tomu. Ale je to bez jakýhokoliv strachu, ostudy, viny, odporu. Je to v těch úplně nejčistších vibracích. Jenom láska. Jenom v podstatě ta sexuální energie je tak posvátná, že s ní zacházíme v té nejčistší záměru, v tom nejčistším bytí a používáme ji na cokoliv, používáme ji na vyživování země, používáme ji na léčení, používáme ji na tvoření stavby. A tohle je taková nejsilnější, tohle vzpomínka. No. Ale jsou tam i další technologie. Já vím, že vlastně pro mě to propojení s tou Lemurií je tak intenzivní, že já se tam můžu kdykoliv jít pro jakoukoliv technologii, kterou, jo, ať už je to třeba práce s krystalickýma a s krystalickým světlem. A vlastně lemurský sestry mi teď hodně chodí do života. Tolik sester z Lemurie. Mám jednu kamarádku, která měla život Lemurie a pak se inkarnovala až teď. Nemá tam ty tisíce a miliony životů, který mám já, kde jsem musela trpět a umírat a vyřezávali mi těla a to jde a to jde. A je nádherný to vidět, jaký chybí compassion. Jsem si musela projít těma, jo, kdy jsem, nejenom jsem byla ten, kdo svítí, ale byla jsem i, vycházela jsem ze strachu. Nejenom jsem, že jsem byla znásilněna, ale byla jsem i ten, kdo znásilňoval, jo, že jsem si opravdu prošla, ta moje duše si prošla tou školou toho života. Ale to, já mám tak obrovskou compassion, soucit, soucítění, já mám tak neskutečný soucítění, já to cítím všechno. A ona ne, ona prostě jenom jsem přišla vzít ty kódy z té Lemurie a takhle je nám sem lupnout. A je to obrovsky inspirativní. A my se inspirujeme navzájem, já ji tam
házím trošku soucitu, soucítění, ona právě tu čistotu toho, že naším absolutním absolutní podstatou lidí je žít harmonii, je žít v lásce, je žít na těch vysokých vibracích hojnosti, je žít z toho, že tvořím ze své podstaty a s radostí. Takže to je pro mě Lemurie, no. Já bych o tom mohla mluvit hodiny, ale prostě já jsem úplně rozvibrovaná z toho. To je právě krásný, protože, jak říkám, my jsme tady hodně na té etapě pořád té Atlantidy, že vlastně i to, co se nyní děje, je taková podobná záležitost jako v té Atlantidě, ale abych řekla, že možná přicházíme k tomu, že už se nám otvírá jít za to, jít ještě do té větší hloubky, a já tu Lemurii taky velice cítím. A teď jsem se tě chtěla zeptat, když tedy citlivíme naše těla, a že já už tedy mám citlivost taky velikou, jak se vyrovnávat s těmi vnějšími vlivy té nízkovibrační reality kolem nás a hlavně i toho nezdravého prostředí? No, to až budeš vědět, tak mi taky dej vědět. Něco vymyslíme společně. Ale já ti řeknu nástroj, který mám já, ty pak můžeš nazdílet to, co máš ty, ale já jsem si teďka prožila v létě útok, vyloženě jako útok na moji osobu, energetický i takovej trošku přes ty mediální věci. A moje tělo okamžitě na to zareagovalo tím, že se mi vrátil nebo se mi udělal novej, nevím, nádor. Jo. A já už vím, že vlastně nádory se mi dělají, aby mě ochraňovaly. Jo, že v ten daný okamžik se to udělá, aby mi to ochránilo, protože kdybych to prožila všechno najednou, tak bych umřela. Takže já hledám způsob, hledám způsob zároveň, ale zároveň už i mám i nějaké odpovědi. Já hodně pracuji v kvantovém poli, dělám různé gridy a templates. Já to umím v angličtině, takže budu trošku... Šablony. Do angličtiny, děkuju. A přišla mi technologie, kdy vlastně je to jakoby plazmová takový vajíčko, který opravdu propouští jenom vibrace, které já chci, a vysílá prostě moje světlo, jo? Vysílá to, co, jo? A já nemusím nic moc dělat, že to aktivovaný, jenom si to vlastně každý ráno, což nedělám, ale měla bych, každý ráno si to zaktivovat. Používala jsem to třeba teď na té cestě z toho Bali a bylo to úplně, vůbec jsem nebyla jsem napojená na ty nižší vibrace. Je to i technologie na 5D, na 5G. Je to i technologie, která pomáhá s tímhle, s těma vlnama, které nejsou zdraví pro lidské tělo. Elektrosmog celkově. Jo. Ale já tím vlastně, jak i pracuju s tou hlubokou temnotou, jak držím tu hlubokou temnotu v těch mých programech, tak já jsem to dřív měla, že to šlo skrze mě, že jsem to cítila všechno v těle. A zjistila jsem, že si můžu vybrat, že vlastně je to o záměru a samozřejmě o hranicích, které jsem dřív vůbec neměla, teď už je mám, ale že vlastně léčím, když si tam dám na záměr léčím, což ano, je v pořádku, protože i to je, myslím, mojí duše, tak to cítím, jde to skrze mě a cítím to, ale když tam mám záměr, držím bezpečný prostor, aby ten člověk si tu transformaci mohl projít sám, tak pak furt to cítím, ale už mě to jakoby neubližuje, nebo není to tak intenzivní, jo? A nebo to necítím vůbec. Takže to je pro mě takovej klíčový moment. Já si myslím, že hodně pomohlo tomu i to, jak jsi říká, že jsi si zpracovala v podstatě ten spasitelský syndrom, tak už potom neinvestujeme ty energie tolik, aby nás to devastovalo, tak to je takový první krok a možná bych to doporučila i našim divákům jako takový test, aby si udělali, jestli nejsou spasiteli světa a jiných lidí, protože každý musí najít tu cestu sám, pokud nepožádá o radu,
ale není to o tom, že mu budu pomáhat vlastně, no, že poradím a případně za určitých podmínek můžu jako pomáhat, ale má to svoje meze samozřejmě. Ale co se týká toho odslonění těch negativních energií, negativní, to je špatný slovo, dejme tomu hrubozrných, který nás devastují. Já to řeším tak, že se izoluju prostě zatím, no. Nic jiného mě jako nenapadá. Žiju ve své sociální bublině a protože vím, že když jedu do Prahy například a jsme tam půl dne, přijdu domů a jsem úplně na total. Protože to se nedá. Já mám ještě jinou teorii, je jiný nástroj. Já jich teda mám hodně, jo, ale to, když to mluvíš o té izolaci, pro mě izolace byla důležitá v tom jako prvotním momentu nebo v té první fázi, ale mám pocit, že se dostávám do fáze, kdy opravdu tím, jak ty technologie používám kvantový, já tam další, mám tam ještě jako ochranitele, kam si stoupnu a oni nás tam jako s rodinou, který mě tam, to jsou kvantový takový jako velký krystaly. Ale mám tam ještě to, že vlastně úplně, když se něčeho bojím, tak jsem v rezistenci, že jo? Proti tomu. Odporu. Odporu. A mě, když se něco ukáže, čeho se bojím, tak si to zpracuju, je to dar. Jo? Jestli, ať už to byl ten útok, kde jsem se cítila opravdu v ohrožení života, v ohrožení, jo, dětí a td. Ale bylo to, i když jsem si to zpracovala, tak se to vlastně rozplynul. Jo? Bylo to zase, jenom mi to ukazovalo, byl to dar. A druhá věc je, že já když někam, jo, já si tam opravdu vědomně, když třeba děti jedou v autě s někým jiným, tak já tam pustím takovej světelný mrak a prostě prozařuju to. Prozařuju celou tu cestu. Takže pracuji i jakoby s tím světlem, protože ta izolace, mám tam jako, já už nechci žít v těch limitech, nechci žít v tom, jo, nechci tomu dávat ani tolik jakoby pozornosti. A to jsme tady v Jersey, tady kousek okolo nás je 5G. Vysílač. Vysílač, to takový masivní, pro jistotu. A ano, koupila jsem spoustu šungajtů, mám tady ochrany i jakoby na ty faktické věci. Mám tachián, mám, jo, dětem jsem koupila se šungajtu takový ty na krk. Ale cítím, jak jako potřebuju do toho dát lehkost, jak do toho potřebuju dát ne tolik toho strachu, ale naopak jakoby důvěry, že i když je to prostě 5G, i když je to nebezpečí, i když je to útok, tak pořád je to jenom jednota, pořád je to jenom druhá část mince toho, co já jsem někdy pravděpodobně žila. Pořád je to jakoby důvěřuju tomu, že to je v souladu s tím, co má být, protože jinak by to nebylo. Že si tím musíme projít. A ty nástroje, které mám, používám a zároveň tam mám důvěru, že je vše v tom nejvyšším záměru pro nás, že si tím musíme hold projít. Stejně nechápala jsem to třeba, když začaly s injekcema, tak to jsem nechápala, ale už to chápu, už rozumím, ano, my jsme si tím museli projít, musíme si tímhle s tím teď jako lidstvo projít, abychom pochopili, abychom se probudili, abychom zvýšili vědomí, abychom, aby ta temnota mohla být viděna z očí světla. Perfektní, perfektní. Já jsem zase takovej ten typ duše, který zmírá v městské aglomeraci, jo? Že já potřebuji jako tu přírodu a taky k tomu cíleně tedy ty kroky podnikám, že často tedy chodím do lesa a zároveň se hodlám teď odstěhovat jako do divočiny trochu více. Takže a z toho já čerpám hodně tu energii, že prostě já jsem takovej ten zahradní elf. No a já jsem se tě chtěla zeptat, z čeho ty čerpáš energii, myslím, takové to, co tě nabíjí a co ti dělá radost? Já mám taky stejný jako ty, já mám taky přírodu. Pro mě já potřebuju být venku a na Bali jsme teď žili rok, no 2 roky, 3 roky, ale tak to je prostě tropický, já miluji teplo. Já miluji prostě teplo a
To je Lemurie, Bali je To je pro ta mě. Lemurie, teď jsem to chtěla říct. Takže já tam i jezdím jako na ostrůvky, které jsou ještě jako víc Lemurie a do džungle a miluju, prostě miluju, miluju to teplo. Ale jsem jako lokální. Lokální, když je po 22 stupňů, tak vytahuju zimní bundy. Já taky. Já opravdu miluju echt horko. A co mě ještě nabíjí? Nabíjí mě krystaly. Já mám vždycky, když si procházím transformací, zvlášť teda vztahu s mužema, když se nějaký vztah transformuje, tak já pak jdu a kupuju krystaly. Někdo si chodí opíjet a já chodím kupovat krystaly. Někdo kupuje hadry, že jo, taky. No, nebo si stříhám vlasy, tak já potřebuju krystaly, takže teď nevím, jak prostě na Bali odvezu všechny ty krystaly, které jsem nakoupila. To bude extra legit fee. No tak to je krásný. Samozřejmě my máme taky rádi teplo, ale je fakt, že to hodně velký vedro, jako... ale on si člověk asi zvykne, jo? Zase by si možná zvykla tady, ale prostě ty jedeš na slunce, jako Superman prostě. Bude čerpat, jeho buňky čerpají energii z našeho mladého slunce, takže prostě úplně totálně. Já zase třeba z té půdy, jo? Takže tak. Ale všecko, já to mám jako takový nějaký propojený, že země, já miluju prostě tu džungli, stromy, já mám se stromama velmi, to budeš ty jako elfka, jako to znáš, ne? Já mám se stromama úplně, já si s nima povídám, to je takový obrovský propojení. Ale to slunce potřebuju, no, já potřebuju, ale já myslím, že ho všichni potřebujeme, jenom to tak jako potlačujeme, ty, který si vybrali žít někde jinde. To je ten zdroj života, takže... To je krásný, ono by to možná souviselo taky v nativním horoskopu, kolik máme kdo jakých prvků v okamžiku zrození vlastně, jak to máme namixovaný, tak možná, že by to mělo souvislost. Ale já jsem se tě ještě chtěla zeptat, byly ve tvém životě nějaké momenty, kdy jsi se dostala do psychospirituální krize a byly z toho nějaké výstupy ve formě poučení z krizového vývoje? No já mám pocit, že nic jiného nedělám. Teď už je to lepší, ale jako v podstatě posledních 8 let, 9 let, tak mě to dřív chodilo jenom traumaty, protože já jsem nevěděla, že si můžu vybrat, aby to bylo v lehkosti. Teď už 2 roky je to v lehkosti, i když teď jsem taky měla intenzivní období, ale už to bylo v lehkosti, už to nebylo... Ale v lehkosti to bylo jenom proto, že jsem si to dovolila a přivítala jsem i ty v uvozovkách negativní emoce. Jo, že jsem se naučila opravdu hluboce a vlastně to pracuji i s klientama a učím to i ženy v posvátní ženě, což je ten můj program. A nově to budu učit i muže, se na tom obrovsky těším. Takže vlastně místo toho, aby jsme proti těm emocím bojovali, jakože jsou něco špatného, což jsme se naučili v dětství, tak je přijímáme a vítáme je, ale v těle, v těle, v těle, v těle. No a pak jim pomáháme, oni si řeknou, co chtějí. Oni si řeknou, chci být jenom viděna, chci být slyšena, chci být vykřičena, chci být, jo. Takže už je to lehčí, jo, ty momenty, ty dark night of the soul se posunuli, už to není jenom Dark Night of the Soul, duše, ale je to i těla. Najednou jakoby, jo, že nedovoluji i svýmu tělu, aby to ze sebe dostávalo. A to je taková úleva, když, jo, ono, samozřejmě ten proces není vždycky jednoduchý, ale já si tam vědomě dodávám lehkost a je to díky bohu za ty nástroje, díky bohu za ty nástroje, už bych tu nebyla, kdybych jako je neměla, protože ty krizový, jak tomu říkáš, krizový štáb. Poučení z krizového vývoje, to je takový plk, který pochází z komunismu, jo, a jak já to říkám jako legraci, protože poté, co byl 68., pak přišla normalizace, tak pak jako komunisti jako dávali takzvané poučení z krizového vývoje, to byl takový elaborát, to je takový vtípek, jako. Ale temná noc duše, si myslím, postihla leckoho. A když bychom se vrátili ještě k tomu začátku, vlastně ty jsi byla
Krásná žena vždycky, teď si uvnitř i navenek, předtím si tedy byla, měla deprese, tohle, pak si se stala mis. Kde tam nastal ten zlomový okamžik, že si se, jak si začala zabývat tou alternativou a to volání prostě se otevřelo naplno? Já to měla od jak živa, akorát jsem to slušně potlačila, protože to nebylo vítaný v mý rodině a nebylo to oslavovaný. A já to tak chtěla oslavovat. Takže já jsem hledala tu cestu od jak živa, ale potlačila jsem to až tak moc, že vlastně pak mi to muselo přijít formou toho traumatu s mým ex-manželem, kdy jsme měli 3 děti, Dejnce bylo 10 měsíců, no a já jsem zjistila, že on má další milenky a ženy a žije úplně jiný život, než co já jsem si myslela, že já s ním žiju. Takže to bylo velký a tam právě se mi ukázal krásně ta záchranářka, protože já jsem ještě pak 7 měsíců ho zachraňovala a myslela jsem si, jak ho změním, jak naše láska, která samozřejmě byla z mý strany velmi závislá, tak tenhle ten druh té závislé lásky codependence, tak se mi to tam všechno krásně ukázalo a teprve, až když jsem téměř umřela, během těch 7 měsíců, tak tak mi došlo, že si musím vybrat, buď to si vyberu sebe, anebo budu dál zachraňovat jeho a umřu, ale umřu, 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 takže jsem si vybrala sebe, díky Bohu. A to byl ten moment, pak vlastně asi za 2 měsíce jsem začala slyšet to sacred, sacred sexuality a začala jsem se ponořovat hlouběji právě do téhle tématiky, začala jsem to studovat, začala jsem podle toho žít a pak vlastně ukazovali se mi vzorem za vzorcem. Já jsem si čistila tisíce hodin a starých vzorců a vlastně o reakcí traumat, který byly ve mně, akorát jsem si je nečistila na té tělesné úrovni, takže ve mně pořád byly, sice jsem to měla vyčištěný mentálně, ale neměla jsem to vyčištěný na té tělesné úrovni, takže se mi to dost vracelo. No a teď, poslední 3 roky, protože už ty nástroje mám a sdílím je dál, protože jsem nikdy nezažila nic, co by mi pomohlo víc, tak můžu žít vlastně život, který chci žít. Opravdu jsem si vytvořila život v hojnosti, v lehkosti, v lásce. A já jsem zrovna teďka, jak jsme letěli sem, tak jsem, já jsem dětem a sobě, tak jsem nám dala dárek a koupila se nám 1/3 cesty na business class. A teď jsme tam seděli všichni a koukali jsme se na sebe a vůbec jsme tomu nevěřili, protože ještě před 2,5 lety, tak já jsem nevěděla, jestli budu mít peníze na jejich jídlo další den. Nevěděla jsem, jestli budu mít, jestli budeme někde spát. Třeba jsme zůstávali u kamarádky, který jsme hlídali psa, nebo jsme kamarád mi půjčil apartmán na 2 měsíce, auto. Vím, že bych, jako byla jsem v momentu, který trval docela dlouho, 2 roky, když jsem prostě nevěděla, jestli budu mít na jídlo pro nás. A najednou jsme seděli tady v té v tom business class a já jsem jenom plakala prostě vděčností, protože jsem si dovolila vytvořit život, který jsem chtěla, který je v souladu se mnou, kde žiju svůj purpose, žiju svoji misi, sdílím. Svůj účel, ano, přesně tak. A zároveň si volám hojnost do svého života. Zároveň se nám podařilo prostě vyléčit ty věci, které děti si táhly, protože taky měli svý traumata, že jo, z té cesty, kterou já jsem si vybrala, oni si to taky vybrali. A bylo to tak léčivý, no, bylo to obrovsky léčivý pro mě. A vůbec celý tohle období, kdy tatínek se vrátil z vězení pro ně, i pro mě, i pro něj, samozřejmě, obrovsky léčivý. Takže jsem za něj vděčná. To je naprosto úžasný, hlavně teda můžu říct, že málo s kým se mi takhle skvěle vysílá a hlavně v totálním propojení, protože to, co mě jede hlavou, tak ty
zápětí říkáš, jo. To je fakt parádní, že se můžeme takhle krásně obohatit, tak to mě velice těší. Chtěla bych tady, Já mám zase. Jako krásný a dneska je výjimečně skvělý den, plný skvělých synchronicit a nádherných setkání a za dnešek už seš třetí vlastně člověk, kterýho jsem ještě nikdy neviděla do dneška, který je v největší synchronicitě, prostě to je nádherný den dneska, protože já teda komunikuju se stavebníkama, jo, protože potřebujeme někoho na opravu studny, potřebujeme někoho na okna, tak jsem volala úplně cizím pánům z internetu prostě a najednou mi to zvedne člověk a já cítím prostě takovýhle srdce. A nádherný člověk, bez bloků, perfektně se mnou komunikoval. Prostě jo, a třetí královna, jo. Takže jako třetí, no nádherný den dneska, úplně synchronicita boží. Mm. A chtěla jsem říct našim divačkám, tady vidíte na, naprosto nádhernou ženu a není to o tom, že krása fyzická by jako zabezpečila to, že ten manžel jako vždy bude jen vzývat tu královnu. Není to prostě o tom, jak vypadáme. Jo? Že se to může stát třeba takovýhle nějaká nevěra u žen, který prostě tady žijou a pracují v Lidlu, stejně jako u nejnádhernější ženy, prostě, která žije v New Yorku s producentem. Je to stejný. Tam to přitahují ty traumata. Takže My jsme byli jako kdyby jsme zapadli do sebe pod slík, protože on taky byl zneužitý v dětství, ale on si to, on ta reakce jeho traumatu byla až jakoby narcisismu, že se úplně oddělil od svých emocí. A moje naopak byla, že se mi ty emoce, jakoby ta, to cítění těch ostatních zvýšilo, takže takže jsme do sebe zapadli úplně úžasně a dali jsme si ty dary, nebo respektive on mi dal dary, já nevím, jestli on vidí ty dary, který jsem dala já jemu, ale on mi dal ten dar, že jsem musela potkat sama sebe. A ještě co jsi říkala teda s tou krásou, jo? Já jsem sice žila v New Yorku s producentem i bez producenta předtím, cestovala jsem po světě, fotila jsem kampaně a s největšíma fotografama světa a stejně jsem si připadala ošklivá. Stejně jsem si připadala ošklivá, protože jsem měla tak neskutečně velký bloky toho, že nejsem dost, že jsem málo, že nevypadám hezky a musela jsem dokonce i do soutěže Miss, aby mi to tam potvrdili, že jsem dost. A teď, když pracuji s ženama, tak já tu krásu vidím úplně v každý ženě. To je tak neuvěřitelný. A vlastně v tom kruhu každá z nás vidí krásu těch ostatních žen. Vidí. Úplně my jsme tak nádherný bytosti. To je neskutečný. Ale to, jak jsme byli vychovány v těch vzorcích a kódech soutěžení, že ona je lepší než ty, jo, ať už to bylo ve sportu, nebo v matematických soutěžích, nebo v kráse, nebo v čemkoliv. A v tom srovnávání. A to tak nás ničí. A předáváme to od generace na generaci. A se mnou to končí. Moje děti už ví, že každý je absolutně nádherný tím jeho vlastním způsobem. A to sesterství, který se pak dá vytvořit, když nesoutěžíme jedna s druhou, to sesterství, který je tak hluboký, to sesterství, ten kruh žen, když stojí spolu a dělá zázraky, nic jiného, já nemám lepší slovo na to. Opravdu zázraky obrovský se dějou, když nejsme postavený proti sobě jako bojovnice, když nejsme proti sobě jako válečnice, ale jsme spolu a tvoříme, spolu tvoříme tu novou zemi z toho ženského principu lásky, z ženského principu jemnosti, z ženského principu emocionálnosti, dovolení si být divoká, dovolení si být hysterická, dovolení si prostě být přesně taková, jaká teď jsem v tomhle momentě a my jsme v tom drženy. Jedna druhou tím, v tom momentu i tý nejvyšší tmy se tam prostě držíme a je to to je největší dar, který jsem mohla jakoby zažít za ten život, ještě vedle svých dětí teda, ale jako jo. No, tak to plně chápu naprosto. Když jsem byla před mnoha lety na tantře pro ženy, kde to v podstatě spočívalo v tom, že jsme tam navozovali ten kruh těch přátelských žen, nikoli prostě těch konkurentek, tak to byl aha moment obrovský. A ještě u mě to bylo takový náročnější v tom, že já jsem jako měla ségru, takže když jsou ty holčičky dvě v
té rodině, tak tam ty templatey jsou jako ještě jiný, než když máš bráchu třeba, jo? Ty jsi měla nějaký sourozence? Já mám bráchu, alebo hodně mladšího, no, ale taky tam jsou zase jiný modely. Jídlo, dítě odstrčený, jakmile se Kuba narodil. Mm-hmm. No, to jsou, vždycky máme nějaký takový předznamenání, ano. Že? No, tak to je teda hustý. No a pojďme ještě trošku k těm technikám, kdybychom třeba dokázali našim divačkám poradit, ty jsi říkala setřást ze sebe, tak máme posledních 10 minut našeho povídání, tak pojďme ještě probrat třeba nějakou jednu radu, jak na to. Tak to, co mě nejvíc napadá, je dovolit si to. Dovolit si cítit. Jo, my jsme zase vědomě jsme potlačovány a potlačujeme svoje emoce. A to nás odděluje od sebe, protože emoce jsou naším kompasem. Ty nám dávají vědět, jestli něco je v souladu s náma nebo není. A my tím, kdy vlastně předáváme sílu těm orgánům zvenčí, ať už jsou to autority ve škole, nebo autority v nemocnici, nebo autority ve vládě, nebo autority v naší práci, korporací, tak si se znecitlujeme a znecitlivujeme víc a víc. Dobrá zpráva je, že se to dá spravit, že se můžeme zpátky napojit na ty emoce. A v ženském těle speciálně tohle znecitlivění vypadá i tak, že necítíme potom potěšení, necítíme orgazmy, neprožíváme orgazmické momenty. A já vlastně podporuju ženy v tom, aby sami v sobě našly tu cestu vrátit se zpátky do toho cítit. Jo? Protože to znecitlivění je největším problémem. Největším problémem, který já vidím v práci jak s mužema, tak s ženama. Ale ženy, tam těch důvodů je tolik, ať je to, co si o mě budou myslet ostatní, musím potěšit někoho druhýho, musím se zmenšit, abych potěšila někoho druhýho, musím splnit někoho jiného očekávání. Tam je jich tolik těch vzorců, to můžeme si povídat o nich hodiny a hodiny. Každopádně, když se propojíme zpátky, citlivíme sami sebe, tak pak víme, co chceme. Pak my víme, co já chci. My to nevíme, když reagujeme na ostatní lidi nebo situace, ale když jsme zpátky propojení, tak můj pocit radosti, lásky, vzrušení třeba z nového projektu, tak mi řekne ano, tohle je tvoje cesta. Kdežto, když jsem oddělená, tak jenom reaguju. Takže se stávám svojí tvořitelkou svýho světa až v momentu. A to je vlastně gro celého programu. Propojit se sama se sebou a dovolit si to prožívat. A obvykle třeba, já dám příklad, teď jsem plakala 8 dní, v kuse jsem jenom plakala, protože můj smutek chtěl být viděnej, slyšenej, plakala jsem nahlas, plakala jsem, křičela jsem do polštáře, dovolila jsem svýmu smutku, držela jsem ho v lásce, neodsouvala jsem ho, nepotlačovala jsem ho, neignorovala jsem ho, prostě tam byl a já jsem mu dovolila být cítěnej. Byl to smutek tisíce let žen, který přišli přede mnou a nemohli být s mužema, který milujou. A já se mnou tenhle smutek končí, protože byl konečně vycítěný, konečně byl viděný, konečně byl prožitej. A už tam není. Takže moje dítě, moje dcerka už bude moct si vytvořit život, který bude chtít s tím mužem, s kterým bude chtít, nebo ženou. Ta hvězdná semínka, mezi které se počítáš i ty, právě přesně toto jsou schopny udělat. Že dokážou zastavit tu bolest, která se předává z generace na generaci. A já často říkám, že nám, když třeba nemáte děti a necítíte, že je ani byste chtěli, tak to může být právě proto, že jste přijali v této inkarnaci ten úkol, že zastavíte tuhletu rodovou linii, že to dál nepůjde. Já teda v mém případě je to tak, že já to vnímám, že příští moje inkarnace půjde už jinam než na planetu Zemi. Takže už tady netvořím vlastně ten rod, do kterého bych se znova vtělila, ale uvidíme. Ale ty máš 3 děti a teď mě řekni, jak ty dětičky,
ti ukazují vlastně tu zpětnou vazbu, jak tě hezky zrcadlej a jak vidíš, jaký mají ty charaktery, jako vnímáš v nich taky ty bytosti, které sem přišly teďko něco změnit. Já mám pocit, že Deinka je moje soulmate, jakože to je moje jako spřízněná já. Duše? Úplně, ta jsem přišla mi pomoct, nebo já nevím, co jsme si tam řekli, ale ona to má fakt jako úplně stejně. A já se díky ní léčím tím, že jí dovoluju svobodu v tom, kde já jsem jí nemohla žít. Jo, takže pro mě ona je obrovsky léčivá i tím třeba, jak přišla, jak se narodila. Ona se narodila doma, na gauči, v bezpečí, v klidu. I když měla obtočenou šňůru kolem krku, ale my holt musíme mít vždycky něco extra. Ale bylo to prostě v klidu, bylo to prostě doma v nádherném bezpečí. A kluci, můj Darinek, ten nejstarší, je pro mě největším učitelem. Největším. Ten nenechá na mě nic suchou. Tam jako v době, kdy jsem si procházela rozvodem, kdy to vlastně jsem byla v tom nejhorším traumatu, tak on opravdu nenechal na mě nic suchou. To bylo okamžitě, jednu věc jsem si zpracovala, on mi tam hned ukázal něco dalšího. Já říkám, že vlastně od jeho 5 let on je v pubertě, protože on byl tak vzteklej na mě, on měl hodně velký vztek na mě, protože si myslel, že to moje chyba, že jsme se rozvedli, pak tatínek byl ve vězení, tak to byla další vlna vzteku, protože to zase cítil vinu za to. A vlastně mi zrcadlil jako teď, no a poslední rok, tak vlastně máme ten nejkrásnější vztah, co jsme měli, protože já jsem musela dát absolutní svobodu. Já jsem musela dát absolutní svobodu a jako to, já třeba nemůžu ani to jako říkat veřejně, ale já mu musela dát absolutní svobodu, protože jinak já bych se zbláznila a on by se taky zbláznil. Protože ty moje představy, jak on by měl žít a jak by on měl být tolik na počítači, jak by on měl být víc ve sportech a jak by on, tak mě by to, no, nás by to oba úplně zničilo. Takže díky Bohu jsem mu dala fakt opravdu velikou svobodu, největší. A máme nejkrásnější vztah, co jsme kdy měli. No a můj Davídek, to je prostě světlo, on je, já nevím, ten mě učí jako takový autentičnosti, to je, no. Je to prostě o tom, že ty děti, když jsou dobře vedeny, když nejsou zablokovaný, tak oni prostě vycítí třeba, když bychom si lhali do kapsy, jo? A oni prostě poznají, jestli ta emoce je pravá, nebo jestli je žitá, nebo jestli prostě je předstíraná, nebo není, nebo co to je. Prostě to je. Já myslím, že se ztotožní určitě lecterá divačka, která se teď na to kouká, která má děti, že taky vyučujou docela vysokou školu. Cítíš, že tahle ta generace, kterou teda ty si přivedla na svět, je dál než my? Že my jsme takový ten předvoj, takový ten těch oráčů té země, zatímco tyhle děti už jsou ty kytičky, co vyrostly na té zemi, co jsme my zorali. No, Darinek si vybral pár traumat jako zažít, takže myslím si, že Denka už ne. Denka už to má taky jako lehkosti a lásce a radosti a tancuje u toho a zpívá. Ale Darinek si ještě vybral. Ten jo, i zase tak se narodil, ten se narodil. Jsem skoro vykrvácela potom, ale cítím, já vlastně i to cítím na dětech, ale cítím to globálně, že se opravdu dostáváme do té doby, kdy se v té jednotě vlastně si vybereme, jestli chceme ten vzestup, jestli chceme tu ascension, protože ta země jde do těch vyšších vibrací a my buď půjdeme s ní, nebo nepůjdeme. A obě varianty jsou OK, akorát, že ten nový svět, který my jsme začali tvořit, tak je to v té transformaci, je to ještě v té, jakoby ta temnota je ještě hustá. Ale ta hustota čím dál tím víc odchází, čím dál tím víc se rozplývá, protože je viděna z té pozice světla. A mě úplně strašně baví výzkum, německý univerzity, kde vlastně studovali fotony,
jo, světlo, kdo každý jak svítí. A normální člověk svítí 25 fotonů a člověk, který dělá tu vnitřní práci a žije ze svého purpose, tak se svítí až 100 000 fotonů. A mě to, protože vždycky dřív jsme jenom mluvili o světle a nedávalo to, jo, lidem, kteří jsou hodně v hlavě, tak to nedávalo smysl. A teď můžeme říkat, že tak dneska já svítím nějakých 78 000 fotonů. Teď jsem spadla na 50, sakra. Musím se rychle dobít. Ne. No, je to tak. A já totiž někdy brzdím trošku naše diváky, aby jeli v tom, jako já jdu jenom za světlem. A máš zpracovanou temnotu? Nemám, aha. Takže my jaksi se snažíme tady spíš s Ondrou razit tu cestu vědomého života. A ono to svícení, neboli vibruju v nějaký vyšší frekvenci, tak ono to přijde s tím, ale hlavně tady koukat se na takovou tu svoji vnitřní pravdu, takový to lidství, který třeba můžeme teď transformovat, abychom se stali více tvořivou bytostí. A my jsme si před vysíláním říkali, že když člověk takto pracuje a uchopí tu svoji tvořivou, plodivou sílu, tak vlastně se dostává na úroveň celestiální bytosti, že dokáže tvořit celé světy. A to bych já ráda v příští reinkarnaci byla takovou celestiální bytosti. Ještě zamakám. No ale chtěla jsem se tě zeptat, co nejkrásnějšího kromě svých dětí jsi si, a kromě teda business class, jsi si stvořila? Jaký takový ty nádherný drobnosti, co ti do života přišly v posledních třeba 2 letech. A pojďme ještě závěrem tedy shrnout i to naše povídání. Pro mě je obrovským požehnáním, že opravdu žiju svůj misi, svůj účel. A to, že se skrze mě v podstatě narodily programy Posvátná žena a Milenec bez hranic, je to největší požehnání. A to, že můžu provázet někoho právě v těch momentech tmy, kdy ta transformace probíhá, a dát jim nástroje, konkrétní nástroje, aby oni sami si tu sílu v sobě našli, je pro mě to je ten největší dar, který opravdu, já jsem každý den jsem v obrovské vděčnosti za to, že můžu, že jsem si to dovolila. A to, když vidím ženy a muže, jak opravdu se z těch z té kontrakce, z takového toho stažení vyloupnou do tady stojím a jsem tady plně v tomhle životě, v tomhle momentu, v tomhle těle a tvořím, co chci já, ne to, co se ode mě očekává. Tak my máme setkání vždycky v sobotu a v tom programu a já, já totiž pak ještě učím mentorky, učím to, co je vlastně já učím, ty techniky, které já jsem si vytvořila nebo jsem se naučila, je to takový myšmaš všeho, co mě pomohlo na té cestě transformace. A já vlastně nemám týden, kdy nepláču. Vděčností s těma ženama nebo mužema, kdy cítím tolik lásky a té změny a toho nového, co přichází. Právě díky to, že si dovolujeme každý v nás rozsvítit to svoje světlo a držet tu temnotu tak, jak chce být držena. No. A pojďme si ještě říci ohledně těch tvých seminářů, kdyby někdo se chtěl třeba přihlásit, je to všechno online. Takže to, že jsi v New Yorku nebo na Bali, to je jedno. Ano. Ano, je to všechno online, Posvátná žena začíná začátkem března a Milenec bez hranic v dubnu. A všechno to najdete na helenahoudová.com. Tam je důležité říci, že to jsou vlastně tady český diváci a nebo diváci z celého světa, protože my máme obrovské množství takzvaných expats, neboli Čechů a Slováků, kteří žijí po celém světě, sledují nás ze všech koutů světa, ale důležité je, že se mohou tobě přihlásit na dálku, stačí počítač a dobrý internet a můžou být součástí. Už jsme měli
ženy ze všech kontinentů, kromě Antarktidy, ještě hledá, ještě jako čekám, kdo se přihlásí z Tam Antarktidy. žijou ufoni jenom. Tak to je perfektní. Takže já si myslím, že jsme to dneska nádherně zhodnotili. Hovořili jsme o vysoké frekvenci vědomího života a to je to, ten cíl, kam bychom se měli dostávat. Ale možná můžeme říct divákům, přátelé, pokud padáte na úrovních vědomí, je to normální. I tobě se to určitě stává, že občas padneš na úrovni vědomí, potom ze sebe dostaneš třeba ty emoce a zase se dostáváš nahoru. Je to tak. Se stává, že se oddělím od těla. Tím vím, že jako nejsem, že jo, ani to není jako úroveň vědomí, ale spíš je to jako prostě, ano, teď je něco, co, v čem nechci bejt a utíkám před tím, co to je. A pak si to můžu zpracovat. Tak to je naprosto nádherný. Já ti převelice děkuji za tvůj vzácný čas a taky za to, že jsi se podělila o svoji moudrost. Bylo to pro mě velmi objevné a pokud chceš, tak se ještě můžeš rozloučit s našimi diváky. A vy děkuji ti moc krát tobě, že jste mě dneska pozvali, že jsem tady mohla být s váma sdílet. A no, divákama z vás posílám vám tady velký obětí. Děkuju, děkuju za vás. Děkuju, že už na to nejsem sama. Děkuju, že jsme v tom spolu a budu se těšit, ať už v některých z mých programů, nebo osobně, nebo na tu naší cestu transformační, kolektivní. Držím nám všem palce. Tak skvělý, já ti taky převelice děkuji a nech tě provází síla vědomého tvůrce. Krásný den, ahoj. Děkuju, děkuju, ahoj. Tak přátelé, já vám převelice děkuji také, že jste se na nás dívali. Děkujeme vám také za to, že nás podporujete. Je pro nás tuto chvíli velice důležité, abyste se stali odběratelem našeho YouTube kanálu, protože tím nám pomáháte růst a hlavně šířit myšlenky, transformace po celém světě. Jak jsem říkala, máme diváky po celém světě, ať mluvící pouze česky nebo slovensky, ale přesto jich je velké množství. No a aspirujeme nyní na metu 100 000 odběratelů a stane se to zřejmě během následujících 3 týdnů, ale samozřejmě je to i o tom, aby vy jste právě teď, kdo ještě nejste odběrateli našeho YouTube kanálu, klikli na odebírat a potom nás dostanete na tu příčku nad 100 000 a to již znamená, že jsme braní vážně více tady v soukolí YouTube a budou distribuovány tato videa mnohem více. Kdo by chtěl, tak samozřejmě může dát také like tomuto videu a určitě napište něco do komentářů, protože také čím více komentářů má to video, tak tím více vy potom tím pomáháte, aby to video bylo více viděno. Děkujeme samozřejmě i těm, kteří nás nějakým způsobem podporují. Jsme rádi, že si můžeme koupit kvalitní techniku anebo vysílat naše kameramany a moderátorku na různé natáčení. Samozřejmě můžete sledovat i náš druhý YouTube kanál, který pojednává o vědomé turistice, což je záležitost, kam se vydat na výlet a mít zajímavé informace, ať o historii, anebo o mystické třeba části tady informačního pole toho místa, anebo o zajímavých energiích. Takže tam můžete se také přihlásit na vědomou turistiku na YouTube a koukat se na naše hezká videa. No a já už se s vámi tedy v tuto chvíli loučím, přeji vám taktéž, nechť vás provází síla vědomého tvůrce a hlavně tedy hodně zdraví psychického i fyzického a hlavně ať si tvoříte svoji plodivou energií nejnádhernější život. Krásný den. Vážení diváci, prosíme, podpořte naši činnost finančním darem, abychom mohli i nadále realizovat natáčení a živá vysílání v plné šíři. Pro zaslání daru můžete využít náš korunový nebo eurový účet a nebo jej zaslat pomocí služby PayPal s adresou info@transformace.cz. Děkujeme. Dále budeme velice rádi, když si dáte odebírat náš kanál a dáte like anebo nasdílíte video vašim přátelům. Děkujeme.